Mám na ně právo. Nemáš, pane. Na lidskou duši bez hříchu a provinění nemáš žádné právo. Štěpánka ani já jsme se nikdy ničím neprovinili a ty to moc dobře víš. Dej mi třetí úkol. Jinak začnu pochybovat o tvé všemohoucnosti. Cože? Nemáš, pane. Na lidskou duši bez hříchu a provinění nemá žádné právo. Štěpánka ani já jsme se nikdy ničím neprovinili a ty to moc dobře víš. Dej mi třetí úkol. Jinak začnu pochybovat o tvé všemohoucnosti.